Už jsme tady rozebrali několik pozoruhodných kouzel a mnoho různých druhů magie, jež jsou schopni kouzelníci používat. Existují ovšem i situace, ve kterých si nedokáže poradit ani sebemocnější kouzelník nebo čarodějka. Zkrátka ani ve světě plném magie není všechno možné. A proto se v dnešní Potterově hodince podíváme na to, co ani kouzelníci nedovedou. Na úvod videa bych vás chtěl ještě upozornit na jeden malý detail, kterého jste si pravděpodobně již povšimli. Pod videem můžete najít tlačítko s nápisem Připojit se a skrze něj můžete přímo finančně podpořit tento kanál a získat za to nějakou drobnou odměnu. Minimálně bude vaše jméno napsáno na konci každého videa. Členství jsem rozdělil na 4 kategorie a v rámci nich je samozřejmě i několik různých odměn. Takže pokud máte zájem, můžete tento kanál pomocí tady toho tlačítka nějakým způsobem přímo podpořit. Pokud to ale neuděláte, tak se samozřejmě nic neděje. Teď už pojďme k tématu, podle kterého je nazváno tohle video. Zřejmě úplně tím nejznámějším z tohoto tématu je, že ani kouzelníci nedokáží oživit mrtvé. A to nejen v případě lidských úmrtí, v jejich silách není ani vrátit k životu milovaného domácího mazlíčka. Právě tahle skutečnost je většině dětí prezentována velmi brzy, a to mimo jiné prostřednictvím pohádek z knihy Bajky Barda Bídlího. V příběhu Králice Alice a chechtavý pařes jsou totiž děti na konci konfrontovány tím, že se stará čarodějka ani nepokouší oživit mrtvého psa, jelikož ví, že to nedokáže. Veličenstvo, oznámil mu, právě dnes ráno pošel šavlozub, protože sežral jedovatou muchomůrku. Navraťte mu svou hulkou život, veličenstvo. S těmito slovy zvedl kapitán na pódium mršinu nejmohutnějšího ze svých honících psů. Pošetilý král zamával klacíkem a ukázal jim na mrtvého psa. Alice se však ve skrytu keře jen pousmála a ani se neobtěžovala zvedáním hůlky. Mrtvého totiž žádná kouzla a čáry neoživí. A tak dětíčky přicházejí o iluzi, že jejich rodiče mávnutím hulky mohou všechno zařídit. Smrt je prostě jedním z nevratných procesů, přesto ale i do současnosti přetrvávají pokusy o oživení mrtvých. Nejblíže této schopnosti je zřejmě kámen vzkříšení, který ovšem přináší jen jakýsi otisk duše, ovšem na rozdíl od duchů, kteří bývají také takto popsáni, jsou zemřelí přivolaní kamenem daleko reálnější, avšak stále nejsou naživu a jsou pouze součástí toho, kdo je vyvolal. Pokud byste namítali, že existují tzv. Neživí, tak samozřejmě máte pravdu. Avšak v pravém slova smyslu se jedná pouze o očarované tělo, které samo nemyslí, nejedná a po vyprchání kouzla prostě padne na zem a zůstává mrtvé. Kouzelníci mají v mnoha směrech prostě ulehčený život. Ovšem i tak se nevyhnou pěstování plodin a chovu zvířat, jelikož právě jídlo je další věc, co jen tak ze vzduchu nevyčarujete. Je dokonce jednou z 5 základních výjimek Gampova zákona elementárního přeměňování. Bohužel další body seznamu nám zůstaly zatajeny, takže se můžeme jen dohadovat, co dalšího není možné vytvořit pomocí hulky. A taky, že se o to tady budu snažit. Jídlo je si sice možné kouzly připravit, přivolat, ba dokonce zvětšit jeho objem, avšak jen tak mávnutím hůlky si rohlík s máslem prostě ze vzduchu nevytvoříte. Paradoxem je, že voda jde vykouzlit jednoduchým zaklinadem akvamenty a můžete ji využívat i k pití. Poměrně zvláštní. Do Gampova zákona pravděpodobně budou patřit i peníze a nejspíše i drahé kovy. Tady ovšem nemůžeme říct, že by na 100% nebylo možné získat například zlato pomocí kouzel. Přesně tohle totiž dokáže kámen mudrců. Avšak je k tomu potřeba nějaký kov, který na zlato přemění. To, že existují kouzla, která dokáží rozmnožit galeony, je docela dobře známo. Avšak tyto kopie jsou bezcenné. A to i v případě, že se pokusíte rozmnožit nějaký drahý kov nebo přímo nějaký předmět, jako například meč Godrika Nebelvíra. O stejný případ jde například u leprikonů, kteří sice rozházeli na mistrovství světa ve fanfrpálu hromadu zlata, avšak to se za nějaký čas prostě vypařilo. Celkově mám u těchto věcí ohledně peněz, drahých kovů a tak dále pochybnosti. U dalšího bodu si však můžeme být jistí, že žádný kouzelník nikdy nedokázal tuto věc jen tak vytvořit. A je to láska. Tu uměle připravit prostě nelze. Existuje sice mnoho nápojů, které se nazývají a tváří se jako lektvary lásky, avšak ty způsobují pouze touhu, poblouznění a posedlost nějakou osobou. Celkově je ovlivňování pocitů celkom složitou záležitostí. Vždyť sami někdy nedokážeme udržet své emoce na uzdě a někdy nevíme, proč se cítíme tak, jak se cítíme. Naše emoce jde samozřejmě také zranit, a to dokáže i magie. Řekli byste tedy, že zranění způsobená kouzly dokáže zase nějaké jiné kouzlo napravit. Není tomu tak. Existují zranění, která i sebelepší léčitel nedokáže uzdravit. Jde především o zranění způsobená černou magií, z příběhu ale víme, že i úplná ztráta končetiny může být docela problém. Dalším známým nevyléčitelným problémem je i kousnutí vlkodlaka, který z vás bohužel udělá dalšího člena tohoto plemene. Je možné, že by kouzla, která by tyto zranění zvrátily, mohla existovat, avšak předpokládám, že k uzdravení černé magie potřebujete právě tento druh magie ovládat. Musíte pochopit podstatu zranění a podstatu magie, která ho způsobila, a jelikož se černé magii většina kouzelníků vyhýbá, zřejmě se málo kdy podaří něco takového napravit. Proto u obvyklých zranění způsobených kouzly není většinou problém se jich za pár chvil zbavit. Jsou dobře známá a většina kouzelníků s nimi někdy už přišla do styku. Avšak i tak je potřeba nějaká doba, po kterou je kouzelník oslaben. Ani čáry a magie nedokáží vyléčit okamžitě a dokonale. Já doufám, že jsem dnešní Potterově hodince nevynechal nic, co magie ze světa Harryho Pottera nedokáže udělat. Pokud by přeci jenom něco takového bylo, budu rád, když mě na to upozorníte dole v komentářích. Byl bych vám samozřejmě také vděčný, kdybyste toto video ohodnotili lajkem, pokud se vám líbilo, a nezapomněli přidat odběr na tento kanál, aby vám neunikla další videa z Potterovy hodinky, magické sedmičky nebo nějakého let's play, u kterých se doufám příště společně zase jednou setkáme.